takže i letos jsme se tady sešli s Davidem Pabiškou, kterého Bikers Crown sponzoruje nebo podporuje jako závodníka na Rallye Dakar, která startuje letos 3. ledna, teda příští rok, 3. ledna v Saudské Arábii. A speciálně pro Davida jsme vyrobili již po 5. v řadě závodní set Kavel od značky Dakar, která přináší svým jezdcům originalitu, komfort a maximální bezpečnost. Davide, dočetli jsme se o tobě, že máš letos nejdelší přípravu v historii Dakaru. Jak se cítíš a jak samotná příprava probíhala? No tak samozřejmě ta příprava je opravdu, já tedy, abych to úplně přesně jako zaokrouhlil, tak jako 5 měsíců v kuse to je určitě. Já samozřejmě hnedka po Dakaru mám trošku chvilku volno a začíná mi sezóna, takže já jsem absolvoval sezónu už někde od dubna nebo od března skoro, když už slez první sníh nebo poslední sníh, tak jsem na to vlezl. Ono to bylo trošku navázané na to, že jsem vlastně jel mezinárodní mistrovství České republiky v enduru. Skutečný, taky nějak dobře. Udělal jsem vícemistra republiky, takže v té kategorii V40. No a byl jsem jako opravdu strašně nadšený. Já se s tím opravdu jako dost na tom vždycky zaseknu, když se o tom s někým bavím. Já bych to chtěl trošku jako vyzdvihnout, že ta sezóna a ty pořadatelské věci, které se v té sezóně děly, tak to bylo úžasný. Kvalita těch závodů perfektní prostě a zavzpomínal jsem vlastně na starý časy. A ten poslední, nebo respektive předposlední závod byl úrovní prostě mistrovství Evropy a tam jsem se teda v tom vyžíval a spoustu jezdců odpadalo a najednou jsme si jako všichni trošku probrali ze snu a řekli jsme si, že ještě pořád furt tady dokážou ty kluci udělat kvalitní závody a všechno. Bohužel je to pod takovým, jak bych to řekl, prostě přišli za náma a řekli, že to je naposledy, což mě zase na druhou stránku hrozně rozesmutnilo. Tak věřím tomu, že se tady něco v té České republice stane a že to klasický enduro půjde zase jako nahoru, protože to, co jsem tam viděl, samozřejmě spoustu kluků znám, ale ta kvalita a jezdecký těch mladých kluků je na obrovský úrovni a hrozně jako mě to udělalo radost. Samozřejmě i ten výsledek. No a tím vlastně jsem trošku jako odstartoval ten trénink jaksi, no a pak jsem samozřejmě jel už to, co znám, ale hodně jsem k tomu jako letos přidal tělocvičnu jako posilku, jo, s takovými specifickými cvikama, ne žádný kulturistický věci a podobně. Mám na to celkem dobrýho trenéra Roberta Smutného z Liberce, takže díky za to, že mě jako vede furt a já bych to totiž sám tu vůli a to neměl, takže já musím vždycky toho drába na sobě. Jasně. A samozřejmě v této chvíli mám už, já nevím, se blížím ke 40 vlastně výběhů na Ještěd nahoru, takže teď už je to jako docela zábavný, protože se tam brodit tím sněhem, tak najednou se mi ten čas jako docela o 10 minut prodloužil, tak cítím se jako dobře. Na jednu stránku si říkám, aby nebyla nějaká smůla někde jinde, protože když člověk jako na jedné straně dost přidá, tak jakože na druhé straně, tak to je spíš jako moje osobní věc, jakože jsem takový jako pověrčivý, všechno možný, ale jako ten trénink byl opravdu výživný a který vlastně jako pokračuje. Tak já teda doufám, že vzhledem k tomu, co je dneska za datum, pátek 13. tak doufám, že ti přinese štěstí. Jo, dík, to jsem ani nevěděl. No dobře. Takže letos teda tě čeká 16. ročník Dakaru a v tvém případě už vlastně 5. startovní dráha v Malemotu. Ano. To znamená teda bez asistence, úplně sám na všechno. Takže dovolím si říct, že patříš mezi nejzkušenější jezdce, který se prostě tím Dakarem jako dneska prohánějí. Je tam ještě něco, co tě dokáže jako překvapit vůbec na těch závodech, který už znáš vlastně jako svoje boty? Já bych chtěl spíš upozornit na to, že v tomhle ta výhoda není taková jako třeba v některých jiných sportovních odvětví. Takže každý Dakar jako maluje spousty jiných a nových příběhů. Takže já to využívám jenom v tom, že
že se nenechám zbytečně vynervovat, vystrašit pořadatelem nějakýma věcma. Neřeším to, že teď je metr sněhu v hajlu a my tam pojedeme. Jo. Neřeším prostě nic. Ten Dakar je specifický v tom, že se to musí kousat prostě po těch kouskách a pak se dokáže jako s prominutím sežrat jako velký chleba. Tak se s tím jako nezabývám a nechávám tomu jakoby volný průběh úplně. Samozřejmě ta příprava a veškeré věci musí tam být. Jo, že člověk jako se... Asi všichni víme, co se teď děje s KTMkou, ale nešířil bych moc zbytečných panik na základě tady toho a věřím, že jako mám tolik zkušeností z toho jiného oboru, z té strojařiny, z té techniky, připravit to podobně. A mám kolem sebe vlastně tu případnou pomoc řešit nějakou problematiku, tak že to bude krásně nastavený k tomu, aby se dalo jako odpálit opravdu na plný plyn. Super. Doufáme, že ano. Červená bedínka je odevzdaná, že? Je to všechno odevzdaný. Ty přejímky byly takový příjemný v tom, že jsem tam vlastně jako přijel a jako všichni mě tam samozřejmě už poznávají. Samozřejmě vědí, jak jsem na tom s angličtinou, takže oni už jako opatrně na mě mluvějí, takže jako v tom překladu, kdybych to slyšel v češtině, tak se opravdu nasmějeme. No a takže já jsem si už mohl dovolit třeba přijít na tu přejímku a říct, Zoši, já sebou nic nemám a musíte mi to zkontrolovat až jako v Saúdské Arábii, takže jsem nemusel předkládat prostě povinnou výbavu a nevím, co všechno tam máme, airbagové vesty a prostě kontrola bombiček a podobně, protože jsem to měl všechno právě v té bedně už nabalený, abych to nemusel tam jako opravdu zase separovat z té, protože ty věci jsou opravdu malý, kam to musíme dávat, takže když to tam je pěkně z domu nasazený, tak když to tam mám vytáhnout na místě, tak už to tam jako poměrně nedá se vrátit zpátky na to místo. Takže oni už pak mávli rukou, jo, dobrý, tak byl jsi tady? Ano, byl jsi tady. Jo, takže to bylo takový příjemný, že mě jakoby znají, ale pokud by tam byly nějaké jako záležitosti, tak by mě samozřejmě nenechali úplně jako projít, že ta přísnost tam pořád zůstává. Kterou část Dakaru by si označil jako tvoji nejoblíbenější, kterou si užíváš nejvíc a proč? No, vzhledem k tomu, že dakarská rally je to takový, jako je to psychický závod. Samozřejmě je to ruku v ruce s tou fyzičkou, ale když člověk jako má obrovský tlak na tu hlavu, protože to jsou takový pidi věci, bez kterých najednou vás dokáže jako rozhodit ten celý systém, jenom to, že si zapomenete špunty do uší, jo, který prostě musíte mít a ono pak, když se rozjedete a najednou slyšíš moc velký rámus a teď to tam cinká v tom vstřikovači, protože to jde přes filtr jako nahoru pod sedačku, je to strašně slyšet a řeknete si, já jsem si nevzal špunty. No a najednou jo, v tom přejedete dálnici někam odbočku blbě nebo něco, takže to dokáže rozhodit, no a takže vlastně jako tak, to by se dalo jako samozřejmě porcovat na všechny strany, ale tohle je takový jako strašně důležitý. No, tak to vezměme z druhé strany. Spousta jezdců v Dakaru si stěžuje na maratonskou etapu. Co ty a maratonská etapa? No, je to asi s tím, co jsem ti vlastně jako na to úplně neodpověděl, co tam jakoby mám rád, jako jo, ale ono se to těžko jakoby hledá, jo, tam, jak maratonská etapa, když se vrátím teda o tu otázku zpátky, tak vlastně jako mě to teďka jako trošku cinklo, že já mám strašně rád to, když jako ten den dokončím a přijedu jakoby do toho cíle a můžu jako si natáhnout ten čas toho stresu do té jakýsi, vím, že se všechno podařilo, že se nemusí nic dělat, pak samozřejmě vymýšlím ty moje příběhy na Dakar mobilem a v zájmu civilizace se vymyslím nějaký srandy zase. Na Daveovo okénko. Tak, takže letos mám něco připraveného, nějaký reklamní spoty, už se tomu s mojí přítelkyní s Dášou docela vždycky jako smějeme v autě. No, takže
to, když je jako všechno v pořádku, tak si to užívám a to je ten nejhezčí část mýho dne vlastně na Dakaru. Jinak od začátku až do konce je to stres, je to přemýšlení, protože člověk musí pořád jako nemá ani chvilku si vlastně jako klasicky zazávodit, protože tam se závodí pod tím povelem toho mozku, co mám udělat. Ale když člověk jede někde motocross, tak ví, že tam je ta zatáčka, že pojede doprava, že jo? Ale tam, kde jedu já, tam není ta zatáčka, takže tam já si musím říct, tak teď, to je jako na vodě nebo v letadle, teď musím doleva na 380 a podobně. No a ty maratonské etapy, které jsou, ty nejsou tak hrozný, ale to, co letos bude jako naprosto šílená věc, je 48 hodinovka, jo, ta chrono. To je možná ta zase odpověď trošku na úplně to předtím, že mám tu zkušenost s tím, že jak oni vám prodloužejí čas dojezdu o nějakou hodinu zase jako navíc, což udělali teďka, no tak to je ten zdvižený prst, s kterým jediným s tím zdviženým prstem se zabývám, protože když jsme jeli loni a mohli jsme jet do 4 hodin jenom, no a já už před tou 4, když jsem tam udělal tu chybu, kdy jsem si nadělil 3/4 hodiny, protože jsem jako myslel, že ten čas se jako zastaví průjezdem toho bivaku v jakýmkoliv a pak si to prostě prodloužím na ten druhý den, ale ono to tak nebylo, tam prostě člověk musí jet furt, aby jako měl dobrý čas až do konce těch 4 hodin a pak samozřejmě dál ještě než přijedu do toho dalšího bivaku, tak ten čas se počítá, ale potom, když vlastně zastavíš před tou 4 hodinou, tak vlastně celou tu dobu vlastně jako seš furt na trati a furt ti to jde a o to víc si to prodloužíš ten čas na ten druhý den. Takže pak ten celkový výsledek je od těch 3/4 hodiny v mém případě jako delší. Takže to jsem mohl jet 3 jenom a mohlo to být. No, takže největší problematika taková, že na ten letošní nebo příští ročník nám to prodloužili o hodinu. Super. Ve 3/4 na 4 nebo v 3:30 po 3 hodině si to tam začíná jako hodně ubejvat to sluníčko. Je tam rovnodennost, takže v 6 zhasnou. Jo, to prostě jako bez toho to jako ne to. Když už jsem opravdu jel, já mám největší strach jezdit v dunách jako po tmě, je to velmi nebezpečný, nemám s tím žádné zkušenosti, nikdy jsem neměl tak velký problémy, abych dojížděl ve potmě, jako se to stávalo v Africe a podobně. I tenkrát v Africe, když jsem jel, tak tu nejdelší etapu, co jsme jeli, jsem přijel jako 20. Jo, motorkář tenkrát a přijel jsem to za světla. Jo, a pak jsme se tam celou dobu koukali, jak tam blikají ty světýlka v těch dunách a podobně. A to je opravdu problém. Takže v těch 4 hodin to začíná opravdu padat za to. Tam byly obrovský duny, které házejí takový nepříjemný stíny, kde vlastně už jako projedete vlastně ze sluníčka do tmy. Je to podobně takový endurácký efekt, jako když vyjedete z pole do lesa, jo, protože svítí sluníčko a jak vletíte do lesa, tak máte vlastně třeba 5 vteřin, jedete úplně do tmy, než se vám roztáhnou ty oči a přizpůsobí se tomu. Takže tam je to samé, tam letíte do toho stínu a je to trochu problematický. Když to bude do 5 hodin a člověk přejede tu 5. hodinu, tak jede fakt už ve velký tmě a věřím tomu, nebo jsem si naprosto jistý, že víc než 50% lidí, kteří budou chtít jet jako na výsledek, pojedou ve tmě. Jo, a to je docela dost velký jako takový voříšek k tomu, aby člověk jako za tu 48 hodinovku chronu přivezl do cíle dobrý čas. Jet si to prostě jako poslat do té tmy a to bude problém. Tak snad se ti to podaří co nejlépe. No, připravuju se na to, budu mít něco takového speciálního, co se tady nesmí říkat, ale... Čelovku. No, skoro. Pak tady mám otázku, co se týče oblečení, který tady vlastně vidíme za námi na figuríně v letošních barvách už. Můžeš nám popsat, co jsou vlastně tvoje klíčové požadavky na oblečení, v čem ti vyhovuje značka Nazran a v čem splnila tvoje očekávání? Já samozřejmě musím za tu dobu, co spolupracujeme, vyzdvihnout jako tu jakousi progresi v tom, že když bylo něco špatně, že jsme to dokázali strašně rychle jako upravit,
což jako samozřejmě je to nejdůležitější, co může být. Problematika u dakarský rally je to, že v rychlosti. Jo? Člověk jezdí na té motorce velice rychle, proto všechny, co jezdí na té silniční motorce, protože jedou ty 2 kila, tak to mají na sobě přilepený to kožený, že tam nemají žádný ten, takže to kopíruje to tělo. V tomto našem případě je to něco podobného, aby jsme to nejvíc okopírovali to tělo a u každých jiných bund, který jsem kdy jako měl, je problém na tricepsu. Jo, je to vlastně v téhle zadní části, že když prostě jedete, my máme vlastně maximální rychlost 160 km za hodinu, takže když máte vlastně poměrně standardně ušitý rukávy, tak oni jsou vždycky tady tak trošku jako volnější. A my jsme to spolu všechno, ať se to teďka zdá jako srandovní, no tak to prostě zkrátíme to, ale jako tím dlouhým vývojem se k tomu jako člověk musí dostat, protože to musí zkusit, musí se projet. Takže to je třeba jedna z věcí, která jako je v tom tak skvěle udělaná. Takže je to hezky vidět, když se podíváte na nějaký záběry z vrtulníku, na kohokoliv, a když jede a jak se mu to tady třepe, jo, jak se mu to tady třepe, tak to dokáže udělat jako modřinu. Jo, to dokáže udělat modřinu, je to nepříjemná věc a někdy to jako může tak strašně otravovat toho jezdce, že to třeba způsobí nějakou kolizi nebo něco podobného. Co se týká těch ostatních věcí, samozřejmě máme to já to nikdy neumím říct. Kompatibilní s airbagovou vestou od Alpinistaru, takže samozřejmě já mám ještě ne úplně teď ten poslední model, ale s tou jednotkou, která je na zádech, takže proto my to máme vlastně jako tam už k tomu upravený. No a vlastně důležitý moje věci, které jsme tam samozřejmě dali, je vlastně umístění pro kartu a teď nově vlastně druhým rokem to pojedeme pro hodinky, kde si vlastně monitoruju ten svůj výkon vlastně s Garminama, takže nesmí se to moc říkat nahlas, ale samozřejmě to tady prozradím, jako doufám, že to z pořadatelů nikdo neuslyší, ale on česky nikdo neumí z nich, jo, takže jako udělali jsme tam takový vlastně sklíčko, okýnko, že v případě toho oni ty jako hodinky mají samozřejmě navigaci, takže když bych potřeboval aspoň jako zapnout, jako jakým směrem jedu, abych viděl na azimut, protože někdy se může stát, že se to rozbije, ty přístroje nefungují a člověk neví, jakým jede azimutem, tak vlastně v tom prostoru, tak jak řídím řídítka, tak jako mám tady, ono by to asi pravděpodobně nebylo úplně vidět na nějakou rychlou jízdu, ale z toho, aby se člověk dostal z nějakého průšvihu, tak proto jsme to udělali, zatím se to nepoužil, nepotřebuju to, ale máme to takhle připravený, takže je tam spoustu těch věcí, stejně tak jako tu kartu, mám třeba problém v tom, že než se na mě zvyknou, ty kluci, co dávají ty razítka, tak oni to vlastně dávají razítka vlastně trošku jako na sedačku motocyklu jako zepředu, je kapsička, tam je razítko, ale když držíte ty řídítka a přijedete k němu v nějakém tak on musí strčit tu ruku takhle pod to, podívat se, takže on vám strčí hlavu skoro sem, aby věděl, kam to má dát. No a já za ty léta jsme si to udělali prostě tady, takže já když jedu a on už vidí, že drží takhle razítko, vlastně nějakému přijíždím tou 40 km rychlostí, což více nemůže, protože nás to GPS hlídá, ale tak já už mu takhle jako ukážu tu ruku do strany a on prostě, když je zleva nebo zprava, tak on si přejde si a normálně jak držím ty řídítka, tak on je strašně daleko ode mě a on přijde jenom... Ale jsou tam s prominutím asi 2 pitomci, nebo já nevím, co to je, který jako na něj křičím, jako, že to mám jako na ruce. A on mi furt čumí na tu sedačku, protože před ním 50 lidí jede, nebo já nevím kolik. Jo, je to na sedačce, takže oni si pak na mě zvyknou. Jo, David to má tady, jo, David, jo, takže oni už vědějí, že to je Czech Republic, David, protože takže je to takový specifický vlastně ale tohle jsou samozřejmě úpravy, které jsou přímo pro ten závod. Samozřejmě taky ještě musím říct jednu důležitou věc, že jsme vlastně dokázali na tak příjemnou bundu, která je jako hodně
jak se to dneska říká, že to máš nalepený na sobě. Slim fit? No, že to je takový hodně slim, tak máme zadní kapsu, kde mám startovní číslo, poměrně dost velkou. Jo? Takže já tam dokážu narvat vlastně do toho pláštěnku, klidně rukavice náhradní a brejle, a bez toho, aniž by to jako vadilo té airbagové vestě anebo camelbacku, protože samozřejmě v té airbagové vestě máme ještě 3 litry camelback, takže ono to udělá trošičku ten hrb, ale my to máme v té spodnější části té bundy, jo. Takže vlastně i ten předek je trošku vejš jako v pase a zadek je trošku níž, že to není klasicky uřízlá bunda jako rovně na spodku, takže proto mě pak nepadá jako za kalhoty písek, když se někde vyválím v dunách a podobně, což je naprosto normální na Dakaru, že přijete do duny a spadneš. No ale ono pak, když člověk si tam nabere jako na to, tak o zadek nejde, ale jde spíš o ty prostory u ledvin a podobně, jako nad zadkem, kde je guma od kalhot a tam to dokáže prodřít tu kůži tak, že je to opravdu pak bolestivý a když je člověk sám, tak chce opravovat tu motorku a servisovat, než se starat o nějaké věci. Takže v tomhle jsme to posunuli na velice profesionální úroveň, ale hlavně to, že je to kompatibilní s tou přilbou, takže teda s přilbou, s tou vestou, takže když nám to bouchne, tak to roztažení té bundy s tím materiálem, který tam máme, tu harmoniku, i vlastně potom i s tím materiálem, který je hnedka vedle toho, tak to dokáže roztáhnout tu bundu bez problému, který se stával, že když se nepodala ta bunda, že to šlo ten tlak trošku dovnitř na ty těla, do toho těla a mohlo to třeba zlomit žebra tomu jezdcovi a podobně. Takže tohle je vlastně jedna z těch věcí, které je jako úplně nejdůležitější. Mě teď napadá 1001 otázka, ale to jsme tady seděli, asi to by zase neodstartoval příští rok. Takže zeptám se na tvoje rituály a zvyklosti. Víme o pár věcech, které každý rok děláš, které jsou spojené s tvými dětmi, tak nám řekni, co tak jako máš ve zvyku, než odjedeš. Je to vždycky tak, že jako i letos to tak je, že samozřejmě jsou tam ty obrázky. Jo, vzpomínám teda s takovým úsměvem a nostalgií na to, když byly ty děti ještě malinký, že se to nedalo poznat, co to je. Já často už teď o tom mluvím, takže samozřejmě dneska klukovi je 18, 23 a prostě, když mu už něco nakreslej, tak to má nějakou štábní kulturu a už to je vidět, že prostě jako, takže dneska vezu toho Mikuláše tam a takovej čínský budík jako s plným plynem, jako s tou ručičkou a pod tím je čínský znak jako pro štěstí, pro plný plyn, jako od mladěc. Tak jsem to aspoň pochopil, doufám, že jsem to řekl dobře. No, ale vzpomínám opravdu na to, když mi ty děti přinesly něco tak jsem na to chvíli koukal a říkám, Danečko, co to je? No, to je ládio s CDčkama. Jo, nebo mi nakreslil kamion s gumama náhradníma a podobně. Takže to je takový hezký a vlastně bez toho nemůžu jet, kdybych tam jezdil do smrti pomalu někde, tak a bylo by jim 30, tak by to museli udělat, protože jsem jim to nařídil a vždycky jim řeknu, dneska už opatrně jim napíšu, tak co, bez vás nemůžu jet, neubydlo by to, no tak my ti to teda nakreslíme, ale udělají to vždycky rádi, protože sami to berou jako tradici, takže to je jedna z těch nejdůležitějších věcí, jinak samozřejmě mám spoustu jiných. Si dávám první nohu si dám první jako levou do boty, nikdy si nenasadím pravou botu. Vždycky jako od srdce, aby to bylo, to můžu prozradit. No a byly doby, kdy jsem si, jako teď už to nedělávám, protože já jsem si spodní prádlo vždycky obrátil na ruby. Ale oni teď ty věci spodního prádla jsou důležité, aby byly jako na tím správným směru, ale když jsem byl jako mladý, chudej a prostě tamhle jsem měl tričko někde z tréninku, tak jsem si ho dal vždycky na ruby a tohle no tak to už jsem trošku jako opustil, ale jako často si na to vzpomínám, že vždycky, když se obleču, tak to dělám aspoň na tréninku, jako na hokejovém tréninku, že se to dám na to.
Super, to je hezký. A poslední otázku tady mám, co se týče tvojich fanoušků a mladých jezdců. Jakou radu bys jim dal, aby se jim podařilo prorazit v takových rally závodech? Dá se vůbec jako v tomhle něco radit? No, je to takový, že oni dnešní děti, mládež, kohokoliv tím mají nespočet možností si vybrat cokoliv. Mm-hmm. Kdyby se jim trošku něco sebralo, mohli by více investovat do čehokoliv, co by je bavilo. Ale dneska přijdu, já chci tamhle, já chci dělat tohle, já chci dělat tohle, protože ty možnosti jsou téměř neomezený. Pokud ten rodič je prostě movitej, tak prostě, hele, tak budeme lyžovat, dobrý, tak budeme lyžovat. Ne, to za týden ho to přestane bavit, jo, a tohle, takže kdyby nebylo tolik možností, tak by mohli, jako všeobecně mluvím, tak by se mohli více věnovat toho, aby jako prorazili jako tu bublinu toho zkoušení, kam, jako, jakou cestou se vrhnu v životě. No a co se týká jakoby motorek, když se najdou někteří mladí kluci, kteří to mají rádi a který jakoby chtěli jít tou cestou, jestli je to kopne k Dakaru, nebo k motokrosu, nebo k trialu, nebo k čemukoliv, jako v motoristický, motocyklové sekci, no tak je to jenom o tom, jako, že pokud správně nemocněj tím, tak se to jako nestane. Tak dá jim to takové věci, jako že se naučí jezdit dobře na motorce, jo, že když pojedou do provozu potom, tak jako nebudou dělat na tom pitomosti, že budou ovládat ten stroj jako správně a tohle. Takže to všechno přináší. Jestli budu dobře jezdit na koni, tak nebo na snowboardu, tak asi budu mít dobře na kole nebo něco takového, nebo na lyžích. Takže všechny tyhle věci mají takové věci. Takže je to strašně těžký v dnešní době jako radit, protože za té mý doby, když já jsem měl vlastně nulu, jo, já jsem vlastně první onemocněl, jo, tím sportem, tím, že jsem si chtěl opravdu, protože já jsem věděl už ve 14 letech, že pojedu Dakar, jo, protože mě ovlivnilo to, že mě můj taťka vlastně přinášel z Liazu plakáty jako dakarský, liasky, takže dneska mám ještě často o tom mluvím, že mám ty krásné fotky z toho pokojíčku, kde si tam děláme ty bicepsy, takhle 4 kluci vedle sebe ještě se sestřenkou a za náma na tom Moskal Joklík Fencel, jo, takže moji dobří kamarádi teďka, jo, a takže první je to dobře onemocnět a pak to půjde samo, protože pak vlastně nejsou překážky. Takže nějaká vášeň, zápal. Samozřejmě pro to, je to vždycky tak, protože pak jako, když to někdo dostane, tak trošku jako od Pána Boha, že jako, tyjo, to by to jde, tyjo, no, tak ono ty kluci, kteří musí hodně dřít, tak sice to trošičku trvá, ale pak strašně přeskočí ty kluky, kteří nepotřebují jako nic do toho moc jako vnášet, tu bolest a tu tréninky, tu úsilí v tom jako něco dokázovat a tohle, protože pak v těch obrovských extrémech se dokážou víc etablovat prostě proto vyřešit to a dojet těžký závod nebo prostě jet se zraněním, což je v tom motorsportu vždycky, jako to někdo si prostě tady, prostě, hele, kluci nejedu, jo, a někdo přijede s přelomenýma nohama nebo s vytrženou kličkou a podobně. Takže je to takový jako téma na dlouho, ale přeju to každému, aby správně onemocněl. Tak my ti děkujeme za rozhovor, za celou základnu Bikers Crownu ti děkujeme, že jsi nám věrný. Přejeme ti hodně štěstí a úspěchů. A ještě pro tvoje fanoušky bych dodala, že se s tebou můžou potkat na stánku Bikers Crownu na motocyklu v Praze v březnu 2025. Já bych samozřejmě, jestli ti do toho trošku můžu skočit, tak já bych v tomhle byl trošku opatrný, ale samozřejmě, pokud všechno jako dobře dopadne,
jo, že si tam nic neudělám, tak se tam všichni jako Ne, s tím my vůbec jako nepočítáme, to ani nepředpokládáme, že by se něco mělo stát. Ale budu se těšit. Jediný, co se může stát, je, že přijedeš o 2 kila zlata těžší, což ti samozřejmě všichni přejeme. A jo. Takže děkuju. Moc děkujeme za rozhovor. Děkuju moc.